Další možnost pro lidi s exekucí, jak snížit své dluhy. Od 1. července do konce listopadu se budou moct zbavit úroků a penále z neuhrazených daní nebo sociálního pojištění. A to jen v případě, že splatí původní dlužnou částku. Návrhy zákonu tento týden podepsal prezident. S pokutami za jízdu na černo lidem první a druhé milostivé léto pomohlo. Třetí pokračování už se na ně vztahovat nebude. Možnosti oddlužení využijí hlavně malé firmy a živnostníci s dluhy u státní správy. Týká se to exekucí, které neřeší soukromý soudní exekutor, ale ty instituce se to vymáhají sami. Finanční úřady, celní správa, Česká správa sociálního zabezpečení, ale třeba i v komunální sféře obce a kraje. Zákon také umožní odpuštění drobných nedoplatků na daních, které vznikly do konce loňského září. Většinou do výše maximálně 200 korun. U daně z nemovitosti je ale limit jen 30 korun. Celkově nedoplatky nemůžou převýšit tisícovku. Podle zákona by tyto malé závazky měly zmizet automaticky k 1. červenci. Od tohoto data si zároveň lidé budou moct požádat o prominutí vyšších dluhů. Člověk primárně musí zjistit, jestli a kolik dluží, ať už třeba vůči té finanční správě, anebo vůči České správě sociálního zabezpečení. Obě instituce budou mít své cesty, to znamená, že se bude mít svou jejich aplikaci a potom bude potřeba se vlastně k tomu milostivému létu přihlásit. Stačí opravdu to prosté oznámení, ať už osobním návštěvou a podpisem toho jednovětého prohlášení žádám o využití institutu milostivého léta na částku tolik a tolik. Novinkou bude možnost splácení. Jistinu vyšší než 5000 korun si dlužníci budou moct rozložit až na 12 měsíců. U České správy sociálního zabezpečení to bude možné při částce nad 50 000 korun, a to až na 60 měsíců. Redakce a Evgenia Vachničenko, Česká televize.